Lálo. Tak co? Až flašku si vzal. Tak to pesa. Tak jsme dělali my, páčku jsem můžu. Co to je? To je, ne, máma tady to fakt dělala. Ty si čuchni, to je úplně něco jiného. Ale ochutnej to, dej. Uvidíš, ochutnej. Silný. A co v tom je všechno? To je ovoce. Ovoce fakt. Tady to mě chpatájem. To je koktejl. No fakt To je koktejl. takový drink. Ty co božere? Skrz To je